Tak myslím si, že dnešní utkání jsme začali dobře, protože do první čtvrtky jsme stoupili docela velkou agresí, jak v útoku, tak v obraně. Udělali jsme si docela rychlej 10-bodový náskok, ale pak jsme asi trošku ztratili koncentraci a poločas byl vlastně plichta. A předně jsme si vlastně řekli, že musíme změnit pár věcí v obraně, na který se nám vlastně podařilo. A pak jsme si vlastně zase udělali ten 10-bodový náskok, který jsme postupně udržovali do konce. A máme z toho první vítězství v sezóně, takže za to jsme určitě rádi a pokračujeme dál. Ano, kolik vám zhodnotí utkání? Jsem šťastný, nebo šťastný, a spadlo to ze mě první vítězství a velice důležité pro naši nastavení hlav. Jsme to potřebovali a to jsme se všichni vidíme, i budeme útočný tým, obraně bohužel nemůže být zajíček, jako na oni, ale musíme na ní tvrdě pracovat, jsme udělali pár změn, uvidíme, jak to bude fungovat. A dneska to byl střelecký koncert Michala Svobody, který nás podržel, ale zároveň a doma se k tomu přidal Lemp z druhé vlny, držel nás na doskoku rozdávat balony a konečně se projevila zkušenost Marta Sleginiatka jako důležité trojky na konci zápasu, kterou to rozhodl nebo ukončil. Takže tady to pohledu dobré, opět dobrý doskok, super asistence, ale 20 ztrát je prostě mnoho a opět držených 90 bodů je mnoho, ale nebudeme letos střílet asi. So, Cloj, please say something about this game. Credit to Ostrava for winning the game. They made more plays than we did down the stretch. You know, we came out and we're able to get ourselves back in the game. Gave ourselves the opportunity to actually win the game, but at the end of the day, they made more plays than we did. And we need to go back to continue to get better. Thank you. Martin Ambelek nám zhodnotí utkání. Myslím si, že to bylo zasloužené, ale většiný vítězství z jejich strany. Myslím si, že koukatelné utkání pro diváka pro nás už tolik ne, s špatným výsledkem. Jsme ukázali opět charakter, že se dokážeme vrátit do zápasu i v nepřiměném stavu, ale bohužel první řadě se do takového stavu nemáme dostat. Musím zanalizovat video, kde jsme udělali chybu, nebo chyby, mnoho chyb. Musíme se vrátit zpátky, hlavně to, co chceme hrát, že takhle to asi nepůjde, musíme něco máme asi změnit a lepší se a pokračovat. Díky.